tak už Killer of Giant. Jedná se už Machine Gun. Ahoj, tady je Ondra z Chladných zbraní, vítám vás všechny u obrazovek a u našeho dnešního videa, kde si probereme a protestujeme a pořádně okrešujeme naše lovecké a sportovní kuše, které jsou cenově dostupné víceméně pro každého. Bavíme se o cenové kategorii několik tisíc korun. Chtěl bych tě přivítat na pomoc Pavla z týmu Chladné zbraně. Čau, Pavle. Ahoj, Ondro. A samozřejmě zdravím i vás. Tak doufám, že nám pomůžeš s crash testem, s pořádným otestováním a že nám něco hezkýho řekneš o těchto těch kuších. Ano, velice rád. Můžu se to vrhnout. Tak jo, tak já začnu naší nejmenší kuší, naší pistolovou kuší, Beater 3 v jednom, což je velmi krásná osobní kuš, která už má dobrých nějakých 20-30 liber nátah, zároveň je kladková, takže se natahuje velmi snadno jednou rukou. Je tam možnost i pojistky při zacvaknutí, automatické odjištění a držení jednou rukou velmi snadné. Beater 3 v jednom je celová konstrukce za nějakých 15 stovek, tak je nadupaná i s příslušenstvím, takže tam máte brašnu, v které můžete tuto pistolku už snadno přenášet a i její vybavení, šipky na střelbu, okamžitou, jak krátké, tak dlouhé, tak se zpětnými háčky, kdybyste chtěli rybařit. K tomu rybaření tam je zajímavá záležitost na stočený lasec, který se dá do popředí v kuše snadno namontovat. Lasec se propojí s šipkou se zpětným háčkem a vy vlastně, když vystřelíte, chytnete rybu, tak si ji můžete zpátky hezky přitáhnout právě tím lascem, který je tam připevněn. A jelikož se nejedná jenom o kuši na šipky, ale má tu ještě externí hlaveň s pružinovkou, kam se dá naládovat hned nějakých 20 kulí o průměru 6 mm, tak s ní můžete střílet něco i jako se vzduchovkou, právě těmi ocelovými projektory, které jsou navíc na více do použití. Stačí je poté zpětně zachytit nebo dohledat úterče. Takže s Beaterem zažijete hodně zábavy, hodně srandy. Je to kuš nejenom pro střední věkovou kategorii, ale i pro starší nebo i pro děcka, kteří si chtějí vyzkoušet první nějakou střelbu z kuše a vidět nějaký hezký dostřel. Tahle kuš má mířidla jak vepředu, tak zádu, takže míření s ní je poměrně pohodlné. A navíc malou RES lištu, takže můžete si tam dodělat nějakou optiku, řekněme nějaký kolimátor nebo laser. Tohle asi všechno za Beatera. Je to jedna z našich nejoblíbenějších kuší právě tou cenovou dostupností a i příslušenstvím. Takže tady na Československu s ní máme na trhu největší úspěch, co se týče pistolových kuší. Ondro, ještě k tomu dostřelu. Jak jsi říkal, že to má poměrně dobrý dostřel, když to je takový leprcek. Jaký to má účinný dostřel? Ale účinný tam hodně záleží. Samozřejmě je v větrných podmínkách. Nicméně dobře se s ním dá střílit na 10, 15, 20 metrů. To, co už je dál, tak už je míření těžší. Musíte využívat třeba i lehké balistické křivky. K tomu slouží mířidlo na konci, které je rozděleno na několik částí. Ty si tak vlastně můžeš naklopit nějaký úhel, který třeba na těch 50 metrů chceš mít, aby ti ta šipka přesně doletěla do terče. Takže 10-15 metrů, ideál. Paráda. Tak, Pavle, řekneš nám něco k další kuši? Samozřejmě, je tady další pistolová kuš. Samozřejmě, je to pistolová, ale dá se držet díky pažbíce i vepředu. Hezky. Jmenuje se Secret Firepower a dá se natáhnout taky takhle jednoduše pohybem dozadu. Je to docela jednoduché, ale kdyby to někomu přišlo těžší, třeba někomu mladšímu nebo slabšímu, samozřejmě se tedy dá i stoupnout normálně špičkou boty a natáhnout to
při zešlápnutí směrem nahoru. Je to sice krátká zbraň, ale docela přesná a na tu vzdálenost to taky dostřelí docela dobře. Samozřejmě má pojistku, která se dá samozřejmě odjistit a střílí se úplně jednoduše. Musíš jít do ruky. Jasně. Tam při tom míření ti asi hodně pomáhá ta pažbička, viď? Jo, je to pak mnohem pohodlnější. Je to příště zhruba jako má sílu? Hele, při natažení, i když jsem říkal, že to je velmi jednoduchý, což samozřejmě je, tak to má sílu okolo 130 liber. A ústivá rychlost při vyletění šípu, tak to má 270 stop za sekundu, což je na takovýhle prcka dost solidní výkon. No, a říkám, i když to je krátká zbraň a ta plocha pro odraz šípu samozřejmě není tak dlouhá, i přesto je dost přesná, což samozřejmě ústřelby člověk potřebuje, aby zbraň byla přesná a jednoduchá na použití. A co? Nějaký příslušenství? Ale příslušenství se samozřejmě dá tady namontovat na lištu, ať to může být kolimátor, samozřejmě i laser by tam šel, cokoliv vám pomůže při střelbě a přimíření, protože když to je menší, zvládne tu další vzdálenost, na kterou se takovýto příslušenství hodí. Jaký šípy jsou u toho? Ale jsou u toho v balení tři šípy, Ondro. Hezky, hezky. Takže koupíš a hned můžeš střílet. Jo, hned se může vzít a vyzkoušet si to. Samozřejmě příslušenství se dává na tu lištu, není v balení, ale dá se přiobjednat. Což není žádný problém, podle mě si myslím. Tak fajn. Jo, dobrá taktická, jak obouruční, tak jednoruční. Samozřejmě, jde se do jedné ruky. Díky tomu, že je lehká, dá se mířit takhle jednou rukou. A když prostě člověk míří na další vzdálenost a má třeba nějaké příslušenství, může to vzít do obou rukou a mířit líp samozřejmě. Podle mě jednoduchý, malý, vejde se to kamkoliv, zastřílet se s tím dá klidně i na zahradě, je to fakt malá zbraň, takže podle mě výborná volba. Jo, ta se mi líbí. Do ní asi půjdu osobně. Já si tady vemu další kuš, jedno z našich nejoblíbenějších a nejprodávanějších, co se týče už větších kuší loveckých. Jedná se o kuš machine gun, což je krásná taktická sportovní kuš, samozřejmě kladková, aby se dal snadno natáhnout, má zášlapku. Tahle kuš je příjemná právě v tom taktickém provedení, že se drží zkrátka jako odstřelovací puška, krátká pažbička vepředu, takže příjemné taktické držení při střelbě. Zároveň, jako mnoho našich kuší, tak má bonus právě hlavně na ocelové projektily, kromě konkrétně 8 mm, které se sem dají naládovat ve velké množství. A pak místo šípů tak se nabíjí a spouští vzadu, se nechávají propadávat právě kuličky do drážky pro střelbu a střílí se s tím jako vzduchovkou. Tenhle machine gun má 50 liber, což na kuš za 3000 je nádhera. Dobrý výkon. Jo, takže s 50 librama krásná střelba na 20-30 metrů úplně bez problémů. Pažba ze zhora hezky změkčená, takže při míření se nemusíš bát nějakých potlaků. Samozřejmě, štelovací mířidla do strany nahoru a mířidlo samozřejmě vepředu i vzadu a vepředu je rozděleno hned na tři části podle toho, z jaký vzdálenosti míříš, aby si mohl maličko třeba určit ten náklon. Takže za mě machine gun, výborná kuš. Bylo skvělý, že ji testoval i časopis Zbraně a střelivo a byli tam s ní za tu cenu maximálně spokojený. Musí podržet? Jo, vyzkoušej. Jak se ti líbí? Ale do ruky padne úplně úžasně, tak tady ještě vepřu ta pažbička. Drží se krásně, říkal jsem tady to změkčení, musí o to v klidu opřít. Jasný. Příjemná do ruky. Není ani tak těžká, jak jsem čekal. Ono vypadá, že bude vážit fakt hodně, ale taková váha akorát do té ruky a příjemná na míření. Jo. Takže v takovém taktičtějším provedení a no a mě ta nádhera, hlavní nádhera je ta cena, co si budeme povídat. Dále tady máme opravdovýho macka. Jsi vzal asi nejtěžší kuši z téhle kategorie. Jo, z těch nejlevnějších to je samozřejmě asi fakt ta největší a nejtěžší, ale musím říct, že na tu váhu se parádně drží. Je to kuš Shadowhunter, která má 85 liber sílu nátahu a je fakt obrovská, když se podíváte. Normálně ani nedošáhnu na konec té kuše,
Samozřejmě při nátahu už se musí člověk fakt snažit, protože 85 liber to už není hračka. Střílí fakt velice přesně, protože je dlouhá, silná, střílí úplně nádherně. K balení k ní dostanete ještě 5 čípů, takže si s ní můžete zastřílet rovnou, co vám přijde domů a nemusíte jí tahat takhle ručně, protože má i pouzdro na rameno. Což je parádní věc, když si to chcete někam přenést a nechcete jí tahat takhle v ruce, protože přece jen tohle už je větší trošku kalibr. Navíc drží se úplně nádherně díky tady výbrusu na palec, je fakt ergonomicky dobře udělaná, míření pohodlný, samozřejmě mířil má nastavitelný a kdybyste potřebovali třeba kolimátor, hledí nebo prostě laser k tomu, tak samozřejmě má i lištu, na což si můžete jakýkoliv příslušenství dokoupit a mířit s ní samozřejmě na delší vzdálenost mnohem přesněji. Jak se ti drží s tou ergonomickou pažbou? Hele, úplně parádně. Mně samozřejmě ta ergonomická pažba vyhovuje, ale kdybyste to dáte takhle jednou rukou, protože samozřejmě úplně krásně vychází na spoušť. A drží se hodně pohodlně. Na rameno samozřejmě sedí taky krásně, konec gumovej, takže nemusíte se bát nějakého prostě odření, otlačení toho ramene. Drží se pohodlně, hodně pohodlně a na míření podle mě úplně skvělá volba. Co si myslíš, ty on drží teď? No, mi se taky líbí. Je pěkně těžká, ta konstrukce je hodně pevná, aby odolala v té ráži, jako vypouští šíp ve směru dráhy, takže opravdu pořádná lovecká kůž. S tím, že cenová kategorie je furt příjemných několik tisíc. No a má tady svého menšího bráchu, což je taky plnohodnotná sportovní kůž. Může být i lovecká, nicméně je lehčí, svým provedením maličko menší. Je to kůž Shadow of Trees. Krásný hunter maskování na pažbě, možnost RS lišta pro možnost přidání samozřejmě laseru či kolimátoru, mířidla jsou samozřejmostí. Opět je tu ocelová hlaveň pro zpestření střelby nějakých ocelových projektilů, jsou to opět 8 mm ráže, takže zábavná náhražka vzduchovky. Díky tomu, že má nižší nátah, tak samozřejmě cenová hladinka okolo 3000 nádhera pro už jako plnohodnotnou sportovní kůž. Tak jo, Andro, a když je o tolik menší, jaký má rozstřel, prosím tě? Hele, zhruba až na nějakou efektivní střelbu až těch 35 metrů, ideálně těch 20 až 30, tím si krásně zastřílíš na tu vzdálenost. To je parádní vzdálenost a jakou má váhu nátahu? Když to natáhneš, tak nějakých 65 liber, což taky pěkná ráže. Na to, že to je o něco menší než ta větší ségra, tak podle mě to bude podobně účinný a taky parádní na střelbu. Jo, jo. Moc pěkný kousek. Za 3000, moc pěkná. Máme tu ještě jednou, nějakou se dřevem. Tak jo, vrhneme se na ní, to je samozřejmě podle mě je můj favorit, protože mě se opravdu líbí její zpracování. Je to kuše M18. Je podobná jako předešlé dvě, samozřejmě taky je kladkový mechanismus, nastavitelný mířidla, samozřejmě výborně se drží, což musím říct, že fakt v ruce sedí parádně, střílel jsem se s ní asi nejvíc ze všech a fakt mi vyhovuje. Nátah má 80 liber a je fakt příjemná. Jak tam je kladkový mechanismus, takže je to jednoduchý při tom nátahu a 80 liber je fakt podle mě slušný výkon na takový lobrcka. Ukáž. Koukám, že má taky hlaveň na ocelový projektily, takže se s ní dá taky střílet jako vzduchovkou. No a to dřevěný zpracování je hezký. Žádný plást. Je to pravý dřevo, pořádně zpevněný třema šroubama. RS lišta, zášlapka pro snadné natáhnutí. Hezká lovecká kuš, přírodně zpracovaná a s hezkým silným nátahem. Tak jo, vidíte, musím tě. Tak ještě mi řekni, Pavle, jaký je tvůj největší favorit? Ale tak z těch, mně se fakt nejvíc líbí tenhle Secret Firepower, protože to je fakt malinká kuš do ruky. Snadno se s ní zachází, jednoduše se nabíjí, výborně se s ní míří, jak jednou rukou, protože lehonká, tak oběma, když se střílí na další vzdálenost, tak se krásně chytí. Je to fakt pevný do té ruky, výborně se zamíří a
tohle jsem si fakt oblíbil. A samozřejmě ještě tady M18, která se mi hlavně líbí s tím zpracováním, protože je opravdu nádherná. Fakt není to žádný plast a je to prostě fakt solidní dřevěná kůž. Poměrně, není ani velká, ani malá, výborně sedne do ruky. Krásně padne na to rameno a výborně se s ním míří. Musím říct, že tyhle ty dvě jsou fakt mý oblíbený. A co u tebe, Ondro? Jo, já mám rád tu taktickou machine gun. Nicméně necháme to na vás, na divácích. Napište nám, jaká je váš favorit, po případě, jestli si nějakou už máte zkušenost a jak se vám s ní střílí. Každopádně vám je můžeme vřele doporučit. Jedná se o kuše za pár tisíc a už se jedná o plnohodnotné sportovní či lovecké kuše pro zlepšení koncentrace při střelbě, pro soustředění, pokud máte rádi soustředění, adrenalin, tak na tohle všechno tyhle kuše vám bohatě poslouží. Zároveň pokud se chcete připravit na post-apo, na zombíky, tak taky mrkněte ještě na naše stránky, kde máme krásné příslušenství ke každé kuši, základní šípy, od nějakých sklamenátových pět kusů za pár stovek, až po karbonový. Lovecký hroty, pokud to myslíte slovem vážně, opravdu jako ostrý žiletkový hroty různých tvarů. Mimochodem, lovit je teda momentálně zakázaný v České republice, nicméně Evropská unie už o tom jedná, že by to u nás už mohlo být i povolené, takže za chvilku si s tím vysoko budete moct ulovit. Takže mrkněte i na hroty u nás, na terče, ať už se jedná o nějaké tlusté nebo nějaké lehké molitanové, náhradní tětivy, další šípy, veškeré příslušenství na našich stránkách. A samozřejmě ještě připomenem, nejsou tohle to žádné hračky, jsou už to zbraně ve skupině D, takže samozřejmě prodejný od 18 let. Je to samozřejmě nebezpečná zbraně, že když střílíte, vyberte si místo, kde se vám to nepřibudete, jak zvíře, třeba nějaký pes, nějaký dítě, nějaký soused, prostě do místa, kde víte, že nikoho nepotkáte, budete střílet proti zdi nebo proti nějakému svahu, ať vám šíp neolítne někam daleko nebo kulička, protože to je nebezpečný. A samozřejmě dbejte na všechny podmínky, které musíte splnit, aby vaše střelba byla bezpečná. Děkujeme. Jinak budete sedět. Tak jdeme na crash testy. Tak užijte si s nima hodně zábavy, sdílejte naše videjko, dejte nám vědět, jaká se vám nejvíc líbí, do který jdete. A my se budeme těšit na další recenzi brzo tady s váma na YouTube. Mějte se. Mějte se krásně, ahoj.